Sigmund Freud nám poslal dopis a napsal: milí příboráci, prozkoumejte Příbor a napište mi, jestli se mu daří. Sigmund Freud se narodil v Příboře a v Příboře žil jenom 3 roky. Příbor byl jiný. Sigmund Freud se narodil před 168 lety. Pondělí jsme šli do domu Sigmunda Freuda a posadili jsme se na židličky, kde nám paní řekla pár věcí o jeho životě. Například, že měl se svojí rodinou 2 pokoje. Sigmund Freud v domě nebyl sám. Byla tam rodina i Zajicových. Zajicovi byli zámečníci. Byli tam... Na zahradě jsme viděli různé blinky, například bazalku, mátu i oregano. Znáte legendy? Pokud ne, tak se jednou dozvíte. Chůva od Sigmunda vylévala nočím pod hrušej. Proto tak dobře roste a ta zahrada je menší než bývala. Sigmund Freud měl pohodlnou postel pro pacienty. Zajímaly ho totiž lidské sny. Při práci kouřil, ale v té době nevěděli, že kouření je škodlivé pro tělo. Proto zemřel ve svých 82 letech. Úterý jsme šli do pieristického kláštera. Paní nás posadila do jedné místnosti, která byla kdysi jídelnou. Věděli jste, že se tam konají i svatby? Šli jsme do šatny a tam se převlíkají nevěsty a ženichové. Šli jsme do zasedací místnosti a tam jsme si sedli na židli a tam byly mikrofony a tady jsme si povídali zažít. Ve slepení jsme viděli kameny a kostel svatého Valentína byl propojený s pianistickým klášterem. Pak jsme šli do pěsevských zahrad, kam jsme si sedli a paní nám řekla, že jsou konají i svatby. Třetí den jsme začali s cenkama, každý si vylosoval ze dvojici jednu kartičku, jako třeba lékárna, popeláři a kadeřinství. Máš to naopak. A potom jsme šli na městskou policii, kde nám ukázali kamerový systém Aragon. Ukázali nám trezor a byli jsme v celé. Potom jsme šli do kanceláře, kde byl šéf. Měl tam rybičky na uklidnění a hodně odznáků policejních. Pak jsme se podívali, kde je kadeřnictví, potom jsme se podívali do kopu na zdravé potraviny a pak jsme se podívali na poštu. Kam za sportem a zájmovými útvary. Ráno jsme šli na hasičárnu a viděl a jedno auto vyjelo. A mohli jsme si prohlédnout, co tam bylo. Byly tam prounice, hadice, ventilátory a helmy. A potom nám pan hasič ukázal hydraulické nůžky, kterými se třeba rozstřílejí plechy u dopravní nehody. A ukázal nám ještě přístroj, který stal 120 000 a tím se vyhledávají lidi, když jsou někde zavalený kolik. A možno si vyzkoušet, jaké to je být v hasičském autě. A pak jsme mohli jít do garaže a podívali jsme se na hasičskou cisternu. A potom, jak jsme odešli z hasičárny, tak jsme šli k Luně a podívali jsme se na různé kroužky. A teď, děti, můžete se podívat na naše domy z Příbora.